Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Vítejme ve hře Star Stable Online a dnes tady máme aktualizace, takže za mnou stojí Linda a má pro nás super, super závod. Takže my si ho půjdeme zajet, jelikož je tady teda na omezenou dobu. Tak. Máme tady skvělou melodii, takže nám bude dávat sílu. Oh my god, okej. Okej, to je hodně dobrý a jak si můžete ještě všimnout, můj koníček je v zelené náladě, ale ne z toho důvodu, že bych se já o něj starala, ale za mě to udělal teda Star Stable. Jaká má být? Okej, ztratila jsem se. Star Stable teda tým dával všem možnost nebo nemožnost, prostě všichni mají teď zelený smajlíky u koních, takže teď já si užívám toho, že ten kůň je rychlej a pak člověk ani nestíhá zatáčet, já si byla prostě zvyklá na toho mýho pomalýho koníčka. A ne, prosím! Ne, tohle není dobrý. Okej, tohle byl trošičku větší fail, ale bohužel. Nějak to nevyšlo. Tak jo. Okej, tak my jsme to tady zvládli. Můžeme si to tady zajet znovu? Počkejte, já jsem si nevšak kolik XPček jsme dostali. Haló? No, takhle, jako můžeme si to udělat znovu. 125, no, to mi asi za to nestojí. Trvalo mi to dlouho. Okej. Pak tady máme druhou věc a to je kód. Máme tady kód na 7 dní Star Rideru, ale znova, platí to jenom pro lidi, kteří žádný jiný kód ještě nikdy nepoužili, takže já vám ho dám do popisku u videa. Hodně lidí se mi tady ještě ptá, že neví, kam ten kód má vložit, takže se stačí přihlásit na oficiální stránky Star Stable, přihlásit se tam teda na váš účet a vlastně, ono to tam hned naběhne, dole je redeem kód, že na ten kliknete, tam zadáte kód a máte to ve hře. Takže tak. A pak měli ještě updateovat někde hudbu. Myslím, že je to na nějakých místech, ale jak já jsem tady teď zajela teda tenhle závod, tak mě hudba naprosto zmizela, takže nevím. Ale myslím v kafe, v Jorviku, někde tady to mělo být. Možná tady někde uvidíme, nebo kde je ten Cafe Star, já nevím, jak se to přesně jmenuje tam. Moc tam nechodím, ale někde by se měla teda nacházet nějaká nová populární hudba, takže možná jestli to bude tahle. Vůbec nevím. A tohle teda je všechno. My se teda budeme těšit možná na příští týden, jelikož v minulém videu jsem dávala takový ten Easter egg a tam vlastně se nacházela hrad a někdo mi říkal, že by to měl být ten borovicový vrch, já nevím, možná jo, já jsem se tam teda popravdě ještě vůbec nebyla podívat, takže já se nechám překvapit a snad teda příští týden už by něco takového mohlo být, protože tohle je malinký update a většinou po malém updateu dávají trošičku lepší, takže my budeme doufat, že teda jo, už to bude a teda my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!